Pokud byste v těchto dnech chtěli spatřit minický betlém pod vánočním stromem u kostela, budete zklamáni. Minický betlém, který byl společným dílem kreslíře Pavla Richtaříka, sboru dobrovolných hasičů Minice a města Kralupy nad Vltavou, se stal terčem vandalů, kteří ho poničili. Zbytky figur nyní smutně stojí v garáži hasičárny. Kdy jste zjistili, že je betlém zničený? Tak vlastně bylo nám to nahlášeno občany tady v Minicích, a to vlastně 6. prosince hned ráno, asi v 9:30. Prostě plno postaviček bylo poničených, troufám si říct, že vlastně v plném rozsahu, protože ať byly ulomené nosy nebo proražené ty postavy, prostě už jsou de facto z tohohle materiálu nejdou opravit. No. Jak náročné bylo vyrobit figurky k betlému? No tak náročný, nejdřív je to od kreslířského stolu, tak to trvalo zhruba týden. Pak se domluvit s reklamní agenturou, která to natiskne, aby to bylo dobře a rozměrově správně. Nalepí se to a pak se to vyřezává. No. Myslím si, že jsme to dělali tak 3 měsíce tady. No. Dají se poškozené figurky nějak opravit? No, bohužel, myslím si, že asi ne, protože některé ty figurky jsou totálně zdevastované, protože to byl masivní opravdu útok s totální destrukcí, že jsou, dejme tomu, rozlomený v půli, ulámaný nosy. A lepit to jednoduše nejde. No. Je to čin, který si myslím nemá obdoby, nejenom z hlediska materiálního, ale hlavně morálního, protože to byla věc, která nikomu nevadila, která si myslím není nijak kontroverzní, ale hlavně z které měly radost děti i dospělí. Je mi to odporné, je mi to hnusné a snad pro Boha to neudělal nikdo z Kralupáků. Celková škoda, my odhadujem zhruba na 15 000 až 20 000 korun, protože zhruba jedna postava vyšla asi na 2 000, protože je to velkoplošní tisk na tvrzené PVC a to je celkem nákladná záležitost, takže zhruba asi 15 000 až 20 000. Betlém si získal velkou oblibu nejen u minických občanů, ale chodili se na něj dívat lidé z celého města, převážně rodiče s malými dětmi. Plánujete jeho obnovu? No já určitě ano, chtěl bych. Možná je tady prostor pro nějakou inovaci, něco novějšího, jinak to trošku udělat, ale to už je otázka peněz a ne, my na to jednoduše prostě nemáme. Plánovali jsme, že se to uvede i jako turistické místo, že by si tam lidi mohli sbírat turistickou známku přímo toho betlému. Bohužel teď musíme teda zapracovat na té obnově, bude to stát několik zase peněz, desítky tisíc a uvidíme, jak se to povede. No. Doufejme, že se najdou prostředky na obnovu minického betléma, který se stal tolik oblíbeným a navštěvovaným místem v čase předvánočním i během vánočních svátků. Letos ovšem zůstane místo pod vánočním stromem v Minicích smutné a prázdné. Přejme si, aby se nám podobné katastrofy vyhnuly, hlavně o Vánocích, které mají být svátkem klidu, radosti, rodinné pohody. A co nám všem přeje k Vánocům starosta našeho města? Popřeji všem spoluobčanům Vánoce klidné, příjemné, v kruhu rodinné, bez jakýchkoliv stresů a problémů. Takové by asi Vánoce měly být, měly by mít svoji poetiku a svoji příjemnou atmosféru. Dětem přeju pochopitelně, pokud byly hodné, hodně dárečků pod stromečkem a dospělým přeji to, co už jsem říkal, aby si těch svátků většinou rodinných užili do sytosti.